Pořádně běháme. Hele, ale tohle je jako fakt slabý. To bylo fakt slabý. Chobotničky, rybáři jedou. Ano, tam přesně tam běž. A potom poběžíš zase zpátky a budeš se snažit, aby tě nikdo nešlap na ocas. Protože to by bylo na nic. Jako hodně. Jsi ready? Chobotničky, tady to červený jede. Já vidím jenom lidi. Chobotničky jsou rychlí v té vodě, sakra, mají 8 kapadel. Že jo? Jo, 8. Ahoj. Když tak chobotničky, co stojí blízka u sebe. Vidím jednoho živýho a je to dead. Ready? Jo. 3, 2, 1, ještě ne. Sorry. Chobotničky, rybáři jedou! Je, strefte! Až tady za mě. Co to děláme, blbě? Tak běžeš zpátky. Ty jsi chobotnička? Ty jsi to udělal schválně, ty jenom nechceš být rybář. Jo! Tak jo. Co? Já nevím, co tam dělám. Mě netrefte, jo. Chobotničky, rybáři jedou! Kolně. Co to je? Gratuluju, 2. Jen bych chtěla říct, že je lepší než ty. Je to jedno. Hlavně, že se bavíte. Chobotničky, rybáři jedou! To bylo hodně energie. Tahle chobotnice má nejvíc energie, kterou jsem vždy viděl. Tohle je úsporná chobotnička. Úsporný chobotničky jsou voly. Nedělejte si srandu z úsporných chobotniček. Úsporný chobotnička. Teď si dáme vysmívací kolečko. Ty jsi chobotnička. Haha. Ty jsi chobotnička. Haha. Tohle není chobotnička. To je. Haha. Dobře, už přestanu dělat kraviny, protože jinak dostanu strašně vynadáno. Sero, vidí mě? Sakra. Tady pohlídám. Co mám dělat? Dávle rok. Proč neděláš rok? Protože mám megafon. Chobotničky, rybáři jedou! Soráč! Je mi to pust, ale soráč. Už tam se mám strašnou moc. Škoda by to strašně. Tak se někdo vymázněte konečně. To je přebíhání a schazování kil navíc. To si baví běhat? Chobotničky, rybáři jedou! Chobotničky se snaží. Oj. Jo. Počkej. Jsi jistý? Zachytání nejsem placena! Jsi mohla dát stávku, tam by se nechytla. Kde máme chytače? Hele, tohle kolo bylo ale jako plodný. Kdo se vás nebe na videu? Chobotničky, rybáři jedou! No běžím, ne? To je u vás běh? Co to je? Hele, jako já jsem skoro proletěla v tělocviku, ale tohle je slabota. Ha! A to je obvious reason, co si dělám srandu a rozhodně se to nestalo. Co to bylo? Já krva. Lesní špion, chobotnička. Takový chobotníček. Wow. Ještě někdo je nechycenej? 3 lidi. 1, 2, 3. Kdo není chycenej, ruce nahoru. Teda chápadla. 5 lidí. Hej, 5 lidí. Chobotničky, rybáři jedou. Co je nějaký pomalý, co to je tohle? Běžím. Nějaký taktik.
Ale taky. Ještě kdybyste nevybíhali z toho hřiště a bude to lepší. Chobotničky jasnou nevýhodu. Dělej už. Nebuďte zlý na chobotničky. Chobotnice, ne metry. Jaj. A chytli ho, tak to tady máme, tady máme dva finalisty, všichni oceňte, i když oba vyběhli z hřiště a já to viděla.